kde se teď nacházíme. Hello. Kde? Mám vidět, někde v Indočíně. Ne, tu malou si dej. No to je dobrá. Ale já... No. Tak já sníkl. Už tam dávno mrtvé. Zdar. Zrovna včera jsme přiletěli do Bangkoku, teďka procházíme po Khao San Road a jdeme se podívat na nějaké chrámy nebo co tady s Lenkou Kučavíkovou. Where are you going? I don't know. But Batarun, hello. Hey, hello. Hey. Very important. If you want to buy tickets, the tourist information center, not Lumpaya. Not Lumpaya, okay, okay. You buy already now? Yes. Lumpaya? Yeah. Manička si myslí, že se zabijem. Nechci zabijem. What's your name, man? Oh, my name is Shang. Shang? My name is Čeněk. Čeněk, nice to meet you. Hello. To je krásné. Tak jdeme se podívat tam. Taky dlouhý půdhá. Jsme to přijeli na nějakou řeku v Bangkoku. Tady lodní doprava. Dobrá lodní doprava, ne? Jo. Že lístky. Rychle uteče, ani musíme platit. Bebe. Co je? Ukaž kule. No, co ukáž. Co je toto? Co to je toto? To je celá sranda, že týpek řídí loď kapitána. Má zaplotou telku. Bezpečnost na prvním místě. Jdeme za Khao San Road, tam si jdeme věci a už pojedeme na Khao. Máme docela hlad, tak si jdeme dát pad thai, thajské jídlo. Slunko zatím moc není, ale jinak v pohodě. Tak jdem. Tak jsme tady. Hledáme hotel. A teď jsme s Leničkou na pláži a uděláme fotečku. Počkej, já vstanu trošičku. To si ti. Prdele, zali tak. Funguje to? Snad jo. Já vím, co to možná je. Myslím, že se nezdíváš na dokumenty zbytečně. Ježíš, to je to, co jsi vyfotil? A to... Ty jsi to dotkl? Co to bylo v té vodě? Jaké to bylo na dotyk? Taková hužva, něco jak když šáhnu ti na zadek. Takže pevné. Ne, právě že takový rosolovitý nějaký kumulus. Nějaký chuchvalec. Tak to se trochu splet s jiným zadkem. Jsou aspoň nudle. Jsou kvalitní nudle. Nudle. Smíš pít pivo, čaj. Vypadá to trochu to, jak to, co bylo v tom moři. Co to tam je za hluk venku? Už jsme opálení? Ani ne. Učili jsme si čtyřkolku. Co?
říkám, že půjčili jsme si čtyřkolku a jdem pořádně. A spalíme se tutel. Protože je to hrozně horkého slunka a jdeme se pořádně do džungle projet. Kvalitňák. Yamaha jak svině. Co hledíš? To je ale krásný viewpoint. Se hrozně líbí, jak to ti Tajci tady mají zařízené, jak se to starají a nemají tady žádný binec, vůbec všecko uklizené. Máme se zpátky do džungle. To je debil. Bacha. A co teď? Co? To jsem netušil, že to tam je. A co tam je? Kamen? Co tam je? Kamen. Aspoň vidíme, že to ustálo. A nestalo se s tím nic? Podívej se. No jedeme, no, trošičku. To projet do té džungle. Počkej. Drž se, drž si klobouk, ať no, nežupne. Drž se mě. Mám na hlavu kokos, tak jsme ho osekali, dělali do něho půru a teď se osvěžujeme před další cestou. Zdravý. Zdár, tajská kočko. Že já mám celou noc už sračku, to je jedno. Konečně nějaké vlny. Zase odjíždíme. Tady jsou naše velké zavazadla. Tady je náš taxík. Souváme se na další ostrov. Takhle vypadají přesuny z ostrova na ostrov. Sami baťuškáři, jako Lenka Kučavíková. Tak dále. Přijíždíme na ostrov Kopaňan. To jsou další zbídačení turisti. Naše nové ubytování se tady hned vyvalil. To na hovno. Zas? Zas. Tady běde kupovat benzín. Super. Co říká? Za kolik jsi tam dal? Za 200. To dost? Měly by 4 litry. Uvidíme, kam dojede. To dopadá jak svině.
Kvůli tomuhle vodopádu jsme se tady trmáceli asi 600 km. A přijeli jsme a takový potuček jenom. Tak jsme si sedli na sloníka a chtěli jsme se projet. Dostane banány, koupili jsme mu banány. Co? A jestli chceš sednout za krk. No. Thank you. Oh, yes, I will give you. Oh. Thank you. Thank you, Chatpin. Thank you. Čau, bylo to super. Doj. Thank you. Thank you. Tam jsem nechal banány. Jo? Kde? Tam máš banány, jsem ti nechal. Tady malinký, no. Dostaní banány, ještě. Jedna? One, two. Ah. Wow. One more again? Wow. Ježiš, ten má jazyk. Jeden. Thank you. Pomalu. Jeden lezevec. Druhý lezevec, třetí lezevec, čtvrtý lezevec. Pojď už ty, jeli to. Mega Beach. A Komach. Nám tady vlezl slon do cesty. Ježi, slon na cestě. Jsme na pláži v Tong na Ipanu a za chvíli odjíždíme na ostrov Koh Samui. Ještě si dáváme poslední snídaňu. Tady ovoce. Krásné ovoce. No. A za chvíli nám tam přijede loď dozadu. Pojedeme se podívat na další ostrov zas. Lodička už nám přijela. A jedeme. Objedeme tady zátoky na Koh Phangan. A jedeme dál vstříc s novým dobrodružstvím. Tady máme mnicha za sebou. Ti propě? Mozkou nemoc. Naše nové ubytování na Koh Samui. Líbí se ti tady? Je to na hovno zas? Už toto je náš pokoj. Pokoj mravný. Zrovna ubytovali. A Jelenka se si... Ježíš, tím si nohy nemíjí, to je na prdel. Takhle. Co to máš za klepeto? Mám klepeto. Skraba, mi paní usmažila. Paráda. Ale říkala, že je to čikun. Čikun klepe to? Jakoho jsme tu nepotkali? Nějací Češi tu jsou. A hned vedle nás sakra. Jste Češi? Já ne. Jsem Mongol. Where are you from? Mongolia. Tam je šifrou za tu nohu, já jsem mu tam zavíjel. Tak. Ten je utek. Co? To byl jeden z nich. Tož bestie. Viděli jste někdy už takovou vodu? Neviděli jsme takovou vodu. Neviděli? Já jsem ještě hlavně neviděl nikdy ledničku, čerku, hajsu. Tě nikdo neviděl. Přicházíme na vodopády. Další vodopády. Je tady náš průvodce Jupede i...
Ty vole, tak co? To jsi neviděl. Tak co mi říkáš? Já se bojím otočit na ně. Já ti říkám, takové vodopady jsi ještě neviděl. Podívej se schválně. Ty vole. Tak to je mazec. Prodíráme se drsnou krajinou thajské džungle. Hlavně si ti Hrajeme hazard! Co kupuješ? Nevím, co to je za zvířata. To je jako kuře. Je pěkně lela. A si chvát tak chvát, ne? V životě jsem neviděl tolik drátů, co je tady. A hlavně hledali jsme, který drát je od naší žárovky. A asi po 3 hodinách hledání jsme ho konečně našli. Je to tam ten 18. ze spodu v 14. řadě nahoře. Jo. Nakupování s tajcama. Napíši tam. Tak se opravujou v Thajsku dráty. Je to úplně jednoduché. To se musí vyznat úplně každý. Přehodil obě dvě fáze naopak. Jo, se stává. Ta ptáka nahoru a jede. Se mi to líbí asi zatím nejvíce, protože všechny se tak koupá, že jsou takové jako na jednu brdo. Jdeme se koupat? Tady to má prostě něco do sebe. Já bych si šla i okoupat. My nám se zabloudili do thajské školy. Se vydali na výšku do džungle. Ukázalo nám to, že to je hlavní cesta přes ostrov, ale nevypadá to zatím. Ježiš. Co kupuješ? Po úmorném cestování jsme si zastavili na watermelon shake. 30 bátů, 15 korun, půl litra rozmixen melon s ledem. Tak už ho máme. Watermelon shake. To je paráda. To nevím, co to je. Mají nějaké malé banány. Banány jsou maličké, no. Co to tu piští? Máme strach, je zima. Nevíme, co máme dělat. Piští tady nějaké zvíře. Každou chvíli se bude stmívat. Je to úplně v prdeli. S
člověk si tady musí ještě jídlo sám usmažit. Tam máš kuličky. Vyslej se, do vody se chodí v plavkách. Až se tím, že jdeme zítra doma, bo jsem spalený jak svině celou dobu. Jsem koupat tričku do zití. Od prvního dne nevylezl na slunko. Od prvního dne, když jsem se takhle valil bez trička asi 4 hodiny. Když to bylo super, tak pak 3 týdny jsem skučil, tak se musím koupat v tričku. Je to smutné, je to tak. Na pláži si dávat masáž, ta luxus. Poslední snídaně na ostrovu Hao. Tak, tak. Dík, čau. Právě odjíždíme a ještě kluci tam zapěli, ale máme vybitý foťák, takže to je jeden asi z posledních. Jeden z posledních vstupů. Už odjíždíme. Kam jedeme? Ani opálení nejsme. Opálení pořádně nejsme a už valíme domů. Teď máme nové nosy. Máme nové nosy. To jsou aspoň taxíky. Tak čau.